Teda večer, čověče. Nazdar se, Branko. Rašiří jen. Vítejte. Poslouchejte. Ne, nejsem člověk. Tohle je hra doporučená váma z mýho komunitního Discordu, premiéra, a už, mimochodem, pokud nejste na komunitním Discordu, tak už to není taková zanedbaná žumpa jako kdysi. Pořád to není žádná krásná rostoucí zahrádka, ale pracujeme na tom, sázíme se mně, nemám pravdu. A tak či onak, z toho, co jsem viděl, tady to je Papers, plísoidní hororová hra, či tak něco? A je součástí nějaký, je to jenom demo, a je součástí nějaký hororový antologický kolekce asi za 3 eura na Steamu, či tak něco? A 3,99 jsem za to zaplatil, s tím, že potom plná verze bude separátní. A z toho, co... OK, já ani nevím, jestli to takhle funguje, jo? Ale z toho, co jsem pochopil z toho screenshotu, přijdou k vám domů grázláci, a buď to jsou grázláci, jo? Přijde k vám domů někdo, je to Skinwalker, zastřelíte. Přijde k vám domů někdo, ptá se vás, jestli už jste přijali Pána Krista za svého pána a spasitele, zastřelíte ho. Přijde k vám někdo, je to normální člověk, pustíte ho dál, jo? Takže takový možná trošku Papers, Please gameplay, uvidíme. Tak či onak, v letošním prvním videu, kdy... OK, vůbec jsem neviděl, že to je 3D hra. A kde jsme koukali na Skinwalker videa v lese, tak možná narazíme na nějaký Skinwalker tady. Naštěstí naše lesní eskapády nám solidně... zelená, ani jsem si neuvědomil, jak tematicky je tady ta hra barvená k letošnímu roku. I když to logo je spíš takový namodralý. Jo, takže naštěstí jsme na Skinwalkery byli... OK, byli dobře vybaveni. Tak či vonák. Pokud se nepletu, tahle hra je ruská. A opět, možná byste si mnozí mysleli, že tady to je jako fiktivní horor, jo? Ne, takhle to v Rusku funguje, to je stejně jako ty jelení lidi na Moravě. To je stejný jako Bloodborne není fikce, jo? Bloodborne je prostě noc strávená v Londýně. Lidi z mnoha měst už začali chodit k sousedům, lidi se hodně změnili. Pokud přijdou k vašemu místu, tak je puste dovnitř, jo? Jen buďte opatrný. Slyšel jsem, že lidi zabíjejí jiný lidi. By se v žádném případě nestalo v našem světě, nemám pravdu. Lidi nezabíjejí jiný lidi, OK? Ty zbraně, kterýma lidi, zabíjejí jiný lidi, OK? A pokud to udělali rukama, tak lidi zabili jiný lidi. Teďka už slychám ty příběhy víc a víc. Jeden můj známý řekl, že stvoření, který vypadá jako lidi, se blížej. Za několik dnů mě řeknou, jak je dokážeme rozpoznat od lidí. Nemůžeš zůstat sám. Blíží se něco hodně děsivýho a kdo ví, co bude dál? OK, ptát se. POV, jste nejrozumnější protagonista hororového filmu nebo hry a okamžitě potom, co vám řekne, že venku jsou stvůry a skinwalkři imitující lidi, tak se zeptáte, jestli to je bezpečný? Co se tam děje? Je bezpečný se v noci podívat z oken a já bych to dokonce i doporučoval. Takhle se aspoň uvědomíš, co máš kolem svého domova. Je těžký se rozhlídnout během dne. Bývá velký teplo a z toho světla mě bolej oči. Je teďka lepší neodcházet z domova? Hele, pojďme si to shrnout. V noci k tobě přijdou lidi. Ty se rozhodneš, koho sem pustíš a koho ne. Je těžký ty rozlišit vizuálně.
Autority nám později řeknou, co máme dělat. Podívej se do oken, nevíš, co se děje. A drž hlavu u země, teď je to nebezpečný všude. Dneska budu spát v tvý skříni a zítra to můžeš udělat sám. Představuju si to nějak takhle, následovně, jo. Představuju si, že, že možná se k němu i přitulíme, když nám bude moc velká zima, proč ne? Okay. Odpoledne přijď za mnou a prokecáme si. Okej. Okay. Vypadá to, že dneska už nikdo jiný nepřijde. Taky miluju, když náhodný rusák se mě naverbuje domů, paráda, výtečný. Výborný. Okej. Okay. Vždycky mluvím o tom strejdovi. Okej. Okay. Já vždycky mluvím. Dobré ráno, drazí diváci. Dnes ráno nás čeká předpověď počasí. Slunce svítí a letní vedra trvají v našem městě. A délka těchto veder už zlomila Guinnessův rekord a zdá se, že dobré počasí nikam jen tak nepůjde. Vědci blízce monitorují solární aktivity, sluneční aktivity a předvídají, jak budou stupňovat. Ale ujišťují nás, že se není s čím lámat hlavy, takže popadněte své sluneční brýle, své nejlepší plavky a nezapomeňte na čepky. A také si ujistěte, že nedostanete úpal. Poslední dobou je ve městě víc a víc podezřelých událostí a experti si myslí, že tato přítomnost mnoha slunce za to může. Okay, že s tím má něco společného. Okay? Sleduješ, jak gracefulovité baleríny kloužou po pódiu a dělají krásné piruety. Klasický tanec ti přivádí zpátky vzpomínky z dětství a připomíná ti krásné věci. OK? Tři energie, jo. Zasranej Fedi. Zasranej Fedi Fazbear. OK. Chlápek si teda, že je ve velkým, ne že ne. Viděl jsi ty zprávy, je to noční můra. No dobře, v tomhle teplu ti každý dialog bere trošku energie. Takže pořádně si promysli, s kým si chceš promluvit. A ještě jedna věc. Suest? Guest. Když budeš měl bys kontrolovat, ubere ti energii, když budeš lidi kontrolovat, zase jsou to hosté. Takže buď opatrný, jak svou energii využiješ. Pokud se rozhodneš, že už ses promkecal s každým a nechce se ti spát, dej si bivko. Se mě líbí, že chlapík se mě nakvartíroval do mýho baráku a teď mě říká, jak mám žít ve svém vlastním baráku, to je výborný. Běž do kuchyně, dej si jedno vychlazený z lednice. Využije to všechno tvoji energii a hnedka tě to přiměje ke spánku. Takže mám prostě jenom posedávat a přežít? Ale já ti k tomu něco povím, dobře? Během dne můžeš mluvit se svýma hostama a všem možným. V dialogu s nima dokonce můžeš zjistit, jestli to jsou falešní lidi. Potom se můžeš... Se mě líbí, jak vždycky pro postavy, co mají nejvíc dialogu, vyberu ten hlas, který nejvíc raní moje hrdlo, jo? Moji trusy, jo? Nekoukejte mimochodem na můj neckbeard, jo? A... Vždycky hrajeme nějakou hororovku a pravej strašiřijen se ve skutečnosti děje na mý webkameře. Potom se můžeš rozhodnout, co uděláš s těma, kteří podle tebe nejsou lidi. Pokud nechceš s někým komunikovat, ale pořád máš sílu, dej si pivko v kuchyni. Jedno je v kuchyni, který jsem přichlazil a přines, aby se vychladilo. Tak strašně ti uspí. Ojojoj, troška rohypnolku, nemám pravdu? A počkej na pomoc, pokud přivolej evakuaci, drž se blízko mojí rodině. Teď si dej pivko odpočiň si, vypadáš unaveně. Mimochodem, slyšel jsem, že v noci někdo chodí po kolo a ptaj se, jestli jsi doma sám. Pokud otevřeš dveře, neříkej, že jsi sám. Okej, okay, Igore. Kde? Jedno vychlazený? Zjem mě z toho piva trošku namol, půjdu si nejspíš lehnout. Okej? Okay? To jsem doslova já, jo. Já mám tak jeden alkohol za rok. Jednak protože beru antidepresiva a nedělá mě to na ně úplně nejlíp.
A druhak taky, protože jsem extrémně lightweight, jo. My jsme s Kate byli na koncertě na Vivaldim, měli jsme takhle velkou sklenku vína a bílýho, ale já jsem to cítil o 2 hodiny později, se mnou to ještě motalo, jo. Alkohol není... Okej, já nechápu alkohol v létě, okej. Chápu, víte co, chápu nějakou studenou limonádu, jo. Ale alkohol, okej, vyslechněte mě, okej. Alkohol, i když je studený, tak je teplej, okej. Já to nedokážu říct líp, jo, protože moje artikulační schopnosti jsou na úrovni nemluvněte. Ale vy víte, co myslím, alkohol vždycky má nějakou teplotu realistickou, ale pak má teplotu pocitovou a pocitová teplota alkoholu je vždycky větší než jeho teplota reálná. Je tady můj táta, můžeš ho zavolat. Během dne to nebylo děsivý, ale teďka spousta lidí šla v noci ven. Jak se tvůj táta jmenuje? Ty jsi zapomněl jeho jméno? Ty kontroluješ, jestli jsem návštěvník. Jsi chytrej, začnu taky kontrolovat lidi. Bojí se návštěvníků? Já nevím, všichni se jich bojej, bojím se jich taky, já jsem ještě nikoho z nich neviděl. Jsou děsivý, ublížej nám. Pokud můj kamarád ze školy mě moc praští, je návštěvník taky? Taťka říkal, že mám být opatrná, opatrnej. Jsem hodně opatrný. Přišel jsem hodně potichu, nikdo mě neviděl. Bav se. Díky, hodně štěstí tobě. Teď už půjdeme, bojím se být v noci zvykle venku. Budu si zahrát hru. On pro mě udělal hru, kde házíš kostkou. A potom chodíš po věcech, jako je třeba židle, anebo gauč. A potom musíš postavit silnici. Ukážu ti to později. Sbohem! Okej. Okay. Igor, na rozdíl od toho strejdy, co se k vám překvartíruje na ty 3 dny a pak jsou 4 měsíce, dokonce je odprejsnul. Jsem chtěl říct, já pořád mluvím o strejdovi, co se přikvartíroval k vám na... Nemůžu spát. Ne? A co se k vám překvartíroval na 3 dny a pak z toho je rok, to není, já nevím, jestli tady to je, jestli bořím nějakou čtvrtou zeď. A jestli odhaluju tajemství, že Santa není... Ne? Venku nikdo není. I alkoholici z nějakého neznámého důvodu se rozhodli netoulat se po ulicích. Bojí se někoho? Jo, ale tady to je jenom vtipná myšlenka, nikdy se mi to nestalo. Ale stejně jako když čtete falešní příspěvky na Redditu, tak to není o tom, jestli se vám to stalo. Je to o tom, že to je dost realistický na to, že se to nejspíš někomu stalo a děláte si potom legraci z toho pomyslného někoho, jo? Vidíš venku několik teenagerů, co se poflakují venku v poli. Seděj a na čině si mezi sebou tlachaj. Nedávaj na tebe pozor, vůbec si tě nevšímaj. OK? Docela živo tady, co? Uprostřed Jakutsku? Mimochodem, já si představuju, že každý ruský venkov funguje tak, že máte krásnou krajinku, ale hnedka za kopcem jsou 4 gulagy, jo? Takhle si představuju Rusko a Severní Koreu. Co to vypovídá o Rusku, to si nejsem úplně jistý, ale dejme tomu. V dálce je sousedův dům, soused tě teďka navštěvuje. Okna jsou rozsvícený v domech a rodina se zdá, že čeká, až přijde na večeři. Schovával jsem se v putice, ale vykopli mě. Proč? Ne každý zvládne můj temperament, ale... Víte co, tenhle člověk si to aspoň uvědomuje, jo? Spousta lidí by si řekla, hele, ty čuráci v té putice jsou takový čuráci, nevím, co mají za problém. Tenhle chlápek se aspoň uvědomuje, že problém nejsou ty lidi v putice, ale problém je jeho temperament, jo? To je takový to, spousta lidí furt někam přijde a říkají si, hele, tady to páchne jako sračky, ale nikdy se nepodívají na svoji vlastní podrážku. Nemám v úmyslu někoho urazit, to jako ne, jenom občas něco na zracení, víš jak to je? Co si myslíš? Pustíš mě dovnitř? Hele, ty nejseš návštěvník, že ne? Myslíš, že jsem jedno z těch monster? Ne, nejsem návštěvník, ale ptát se takhle každýho na rovinu, to je prostě šílený.
Každopádně, o teď už to tak asi bude. Proč tě vykopli z tvýho předchozího přístřešku? Chtěl jsem, napadlo mě, že ti řekl něco urážlivýho, ale rozmyslel jsem si to. Říkám ti, lidi prostě se mnou necítili pohodlně. Byli tam samý podivíni. Tedy se nad tím přemýšlím. Možná bylo nejlepší, že mě o tom teď vykopli. Sežrali by mě zaživa, ani bych si toho nevšiml. Víte co? Tenhle chlápek má až děsivě dobrý množství introspekce, to se dneska nevídá. Je dost dobře možný, že to je monstrum, protože takhle rozumní lidi nebejvají, ale hele, pokud monstra jsou takhle zvořilí, já lidi ani nepotřebuju. Díky, víra v lidi dneska nikomu nestojí za víc jak pouhej peníz. Proto si vážím tvý důvěry. Možná, jo, já vlastně slíbit nic nemůžu. OK. Nejstřízlivější štamgast je jakože. Ke? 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 Otázka. Ke? Nic? Jak často mám kontrolovat ty okna? OK. Ještě nesežral Jožin z bažin, okej. Ale vám se, že vás tak pozdě vyrošuji. Během dne je ale moc velké teplo. Televize říkala, že je lepší za slunce nevycházet. Máte pro mě nějaký ukryt? Kdože jsi ty šílená fuchtle? Žila jsem poblíž města. Asfalt se pěkně tam nahřeje. Pracovala jsem jako pokladnice z Grisy. Vyhodili mě, neměla jsem s prací moc štěstí. Ty myslíš, že se stane v budoucnu? Já nevím. Takže jo, kdo mě pomůže? Jak dlouho budu muset hledat pomoc? Nevím, co se stane, nemám ani potichu. Se tebe to neděsí, mě to děsí hodně. Ale měla bys jít. Jo, díky, že jsi mě vyslech. Okej, tak já si půjdu. Zvem. Upřímně, jo, tady to je to, co mě děsí, jo. Říká člověk, co... Já si uvědomuju, že... Shrimping... Okej, okay, najde mě to. Shrimping PC posture. Jo, já si uvědomuju, že... Komentuju její postoj. Jakožto člověk, co sedí u počítače takhle, jo. Ale... Žijeme v nebezpečných dobách. Jednak jsou tady skinwalkři, ale o co hůř jsme v Rusku, jo. Okej. Okay. Zdá se, že dneska už nikdo další nepřijde. Mimochodem nic proti Rusku, spousta proti ruský vládě. Rusko jako takový vypadá jako fajn země. Narušujeme naší ranní show pro urgentní message. Dneska v 6:28 ráno proběhla silná, mocná erupce sluneční energie. Tento výbuch byl větší, než vědci předpokládali. Teplota vzduchu dosáhla kritických hodnot. Autority vyhlásily stav pohotovosti. Urgujeme všechny občany, aby ven nechodili během denních hodin. Teď k novinkám. Mimozemšťani? Lidé, kteří... vylézají ze země? Ne, tohle není sci-fi příběh nebo tabloidový titulek. Naši svědci hlásí kontakt s návštěvníky po celém městě. Jeden návštěvník byl kontaktován mužem středního věku, který měl perfektně bílé zuby. Okej, okay, dávej bacha na jejich zuby. Jak se ukázalo, on byl jedním z těchto návštěvníků. Podobné incidenty s návštěvníky, kteří měli perfektní chrup, byly pozorovány. Takže pokud je chcete identifikovat, zkontrolujte jejich zuby. Prosím, zůstaňte v pořád, zůstaňte v pozoru a klidní. Teď k dalším zprávám. Okej, okay. Hele, okej. Okay.
běž sníst burger, chlape, seš jako tyčka. Jo, chtěl jsi něco? Hele, jak vůbec podle tebe rozpoznat návštěvníka? Já nevím o nic víc než ty. Návštěvníci můžou být identifikovaní perfektně bílýma zubama, ale pořádná kravina. Jenom chtějí, aby jsme zabili jeden druhýho. A není jasný proč. Té, ale já ti prokecnu víc, okej? Okay? Co víš o tom kataklizmu? Podle mě Burning Crusade bylo mnohem lepší, ale slunce exploduje. Je tady skutečný peklo na zemi. Z jakýchkoliv metafor a očistce. Nikdo nikomu nevěří. Lidi doslova se navzájem pálí zaživa během dne a lidi jsou připraveni za přístřeší prodat i svý vlastní matky. Chci věřit lidem, ale je to tak těžký. Srozumitelný, a to ještě nemáme ani žádný monstra. Ale jenom jsem přišel zkontrolovat, jak na tom seš. To chceš zkontrolovat? Ukaž mi zuby. Ty chceš vidět moje zuby? A podívej se na ně, pořád na sobě mají chuť a pachuť neštěstí a kouře. Ty vypadá jako pořádný perličky, chlape. Nejsou úplně perfektně rovný? Nežlotli, ha? No, takže neser se do mě s těma tvojima testama. Já nejsem návštěvník. Okej, chyba, já jsem na tebe nechtěl kliknout. Okej, to je jedno. Viděl jsi zprávy, ukaž svoje teth. Okej. Mírná žloutost tam možná je. Okej. Problém je, že kolem toho je ten zbarvený filtr, takže kdo to má kurva poznat? Okej, nevadí. Okej, dobře strávený den. Tolikle energie asi já mám během svýho dne, pokud předchozí večer nedostanu svých kvalitních 17 hodin spánku. Ale na cestě stojí chlápek, který je bledý jako smrt samotná. V kůži má zvláštní přehyby. Zdá se, jako kdyby ta kůže pro něj byla příliš velká. Odsaď nevidím jeho oči, ale vidíš, jak ti zírá až do duše. Cítíš strach a modlíš se k bohovi, že se tenhle děsivý návštěvník vyvaruje domů. Opět! Jsme někde na venkově, viděli jste někde... Na zemi jsou těla teenagerů. Někdo je zabil. Zdá se to být nedávný, protože krev ještě neuschla. Tahle scéna ti dává husí kůži a cítíš se trošku v nepokoji. Většinou, když před mým domem bych viděl pár mrtvol, tak bych se cítil znepokojený. Ano, souhlasím. Realistická, poměrně realistická reakce. Před oknem stojí soused s jeho dcerou. Šťastně si hrajou spolu a zapomínají na hrůzy, které se aktuálně dějí. I přesto, že na chvilku. Při pozoru na ně si připomínáš vlastní dětství a dává ti to vřelý pocit nostalgie. OK? Opět jsme na venkovně. Na venkově. Viděli jste někdy venkovany? Vypadá jako Quasimodo. Protože co dělají? Ráno vstanou ve 3, OK? Do 5 krmějí krůty a slepice. Od 5 do 11 do večera stojí na poli a dělají tohle kosou, jo? Mezi tím, co stojí v 50 stupňových vedrech. Aby nevypadali jako zrůdy. Já ti to povím hnedka. Já se tepla nebojím, ale pořád hledám tichý místečko. Najdu trošku míru u tebe doma. Jak dlouho hledáš takový míru milovný místečko? Pro mě nikdy žádný mír nebyl. Takže jo, už nějakou tu dobu. Teplo ti nevadí? Vždycky mě je zima. Přesto, že venku někteří lidi hořej, já se prostě balím v bundách a pořád mrznu. Docela se i bojím sundat si hadry. Co když mě to akorát přinese víc utrpení? A co když z toho nebudu moc umřít? Víš co, pojď dovnitř. Děkuju. Strop je tady trošku nízký, ale budu v pořádku. Okej. Cítím, kdyby Ujo Ivan venku nebyl, tak bych z toho měl razantně znepokojivější pocity.
ale víte co? Takhle, když Ujo si venku ještě válí, tak to beru jako pozitivní zprávu. Ke? Jaký to máme? Jaký tě máme štěstí? Prvně jsme na první pohled spatřili následky lidských vášní. Země bude očištěna, slunce si udělá svou práci a my se zvrhneme do čistého světa. To jsou kurva dobré zprávy. Aha. Co to děláš, člověče? Poslouchej mě, já ti řeknu, jak se to má. Slunce pálí. Pálí pro nás, pálíš důvodu. Vypaluješ nás hřichy. Všechno jsme udělali zlé věci a teď slunce je zaštváně. Děž na zjedě děmu. A to je dobrá věc. Všeč naše zřichy budou ukonče. Budeme žít naše životi správně. To jako chceš říct, že musíme všichni umřít? Nět. Nechci slyšet ani jeden komentář na můj ruský přízvuk, okej? Okay? Hříchy z nás budou zbaveny. A slunce zemřít může, ale my přežijeme. Nebude většero smrti. Žádně krádež. Žádní chamolibí bastardi, kteří mě nemůžou prodat to, co chci za férovou češtěnu. Dovedeš si něco takového vůbec představit? Uvědomuješ si, co tohle všechno znamená? Ale měl bys zase odejít. Předstíráš, že nevíš něco, slunce? No tak si naser, zachráním nějakého jiného. Okej, papa. Opět. Já nevím, okej. Okay. Skinwalkři, Rusko, venkov, okej. Okay. Tohle jsou tři aspekty. Když byste měli jeden nebo dva, okej, okay, když byste měli dva ze tří, tak to je v pohodě, tak se v tom vyznám, ale jak máte tři ze tří, tak to je problém. To je jako taková ta pyramida, okej. Okay. Něco kupujete. Buď to můžete mít levně, nebo to můžete mít rychle, nebo to můžete mít kvalitně. Vyberte si dva ze tří, nikdy nemůžete mít tři ze tří. OK? Jo? Vymýšlím. Lovím v mysli nějaký přízvuky. Pápa, dopoupí, škoda, že jsme svědci. Možná, že jsme i účastníky. Kdo seš? Jenom osoba. Oj, mamma mia. Nehledám nic konkrétního. Nenutím nikoho, aby cokoliv dělal. Jenom jsem vyšel ze stínu a ve stínech zůstanu. Jsi divnej. A jsi Ital, což jde ruku v ruce. Dneska jsme kurva xenofobičtí, koho ještě pomluvíme? Je to tak ještě bezpečnější, pro mě především, ale i tak. Je jednodušší zachovat něco před povodněma, ohněma a časem. Ne z každýho země vyroste strom, eh? Hej Mario, papa da poupi, mamma mia. Přečteš mi moje štěstí? Vyber, kde mám otevřít knihu a já ti přečtu řádek. Víš co? Otevři ji uprostřed a přeši mě poslední paragraf. Mrtví přijdou a řeknou a o jemu oni neuvěří. Mamma mia, co to znamená? Teď musím přemýšlet, možná se s tebou sejdu později, papa da poupi, čau. Ne? Ani pizzu mě nezanechal, nemám. Hádejte, kdo dneska pekl. Hádejte, kdo pekl. Domácí těsto. Nekoukejte, že není propecená ze spoda. Domácí těsto, pecorino romano, mozzarella, jalapeños, rajčata, slaninka. To je ono. To je ono. Dal bych jí 6 z 10.
není úžasná, ale možná znáte pravidlo. I špatná pizza je dobrá pizza. Dejte mi chviličku, já dožeru. Tak jo, hurá do toho. Občerstveno obsvěžen. Já nevím, jestli během noci se může něco venku měnit. Nebo jestli se to změní jednou na začátku noci. OK, Ujo si tam pořád postává. OK, zdá se, že dneska nikdo další nepřijde. OK? Takže... Spinkat, chlapče, OK? Dobré ráno, drazí diváci. Tohle jsou ranní s... S každým nemáte víc energie. Tohle jsou ranní zprávy. Solární aktivita zůstává v nadměrných hodnotách. A experti také předvídají, že bude stále stupňovat. Jsou pokračované, nebo jsou další a další hlášení od svědků o setkání s takzvanými návštěvníky. V reakci na tuto situaci autority urgentně zvýšily aktivitu FEMA organizací. FEMA je akronym pro Federální pohotovostní manažerskou agenturu. FEMA a její členové zaměstnanci FEMI budou nosit žluté hazardní a tombordelovské obleky. Speciální zasedací rada FEMI začala být nedávno v provozu a podařilo se jim zjistit nové indikátory takzvaných návštěvníků. FEMA a její speciální zasedací rada věří, že mimo pouhých bílých zubů návštěvníci mohou být také identifikováni hlínou pod nechty. Ty vole, to jsem asi návštěvník 365 dní v ruce. OK, to je docela ale razantní množství hlíny, ne, že ne? Jak FEMA hlásí, toto bylo objeveno během inspekce jednoho z domů. Zaměstnanci narazili na ženu, která pracovala jakožto sestřička. Z neznámých důvodů měla hlínu pod prsty. Pod nechty. Protože víme, že návštěvníci se vynořují ze země, tato žena byla přivedena pro testování a tím byl její nebezpečný status potvrzen. Všimnete-li si někoho, kdo připomíná návštěvníka, okamžitě kontaktujte členy FEMI nebo zavolejte na 0451. Já... Imerzivní se mi DSX 0451 pupupupupu. Já nejsem tupej. Prosím, zůstaňte v pozoru a neopouštějte během dne svůj dům. Teď k dalším zprávám. OK? Stojí to za to, protože to bere energii. Nechci spát, já vím. Já bych radši prokecnul lidi. OK, za prvý. Chlapíku. OK? Kéž by tady bylo teplo. Potřebuju tě zkontrolovat. Co chci zkontrolovat? OK? Zuby. Zuby? Pokud ti to pomůže, jasně, podívej se. Ty jsou děsivě bílý. OK? Ale to jenom znamená, že možná ví, co to je kartáček s pastou, na rozdíl ode mě, jo? Co budeme dělat teď? Už chápu. OK? To z 34 respektujeme. Já tě vyslechnu. Děkuji za tvou důvěru. Doufám, že ti můžu posloužit. Něco mě zžírá, ale ještě se ti nemůžu svěřit, promiň. OK? Potřebuji tě zkontrolovat. Ukaž mi ruce. Nechty, ukážu tě. Vypadá to, jako kdybych si je všechny odlomila, nebo tak něco. Ale tak se podívej. OK? Myslím, že moje nechty by mohly být známka návštěvníka. Víš co? OK? OK? Ty zuby bych chápal, jo. Ty nechty nebyly nutně špinavý, ale byly servaný. Chlapíkovi to nevádí. Jo, chtěl jsi něco? Ale já tě potřebuji zkontrolovat a ukáž mě pracky. Hlína. Bod nechtama, to má být znamení. Jenom si, teď si můžu jenom akorát... OK. Umýt ruce. Víc není potřeba. Takže každý zahradník je teďka i návštěvník.
To je směšný, podívej se na mý nechty. OK, chlapku. Tak, jsem návštěvník, jasně že ne. OK, chlapku, jsi úplně v cajku. Ale, jelikož už nemáme druhýho návštěvníka, nebo ne návštěvníka jako z grázla, ale návštěvníka jako člena naší domácnosti, kterýho bychom mohli prokecnout, protože jí chybí hlava, tak víte co? V obtížných dobách, když doba zoufalosti je na blízku a důvěry je není na zbyt, jsou ti, na který se můžete spolehnout. Federální emergenční manažerská agentura. Pohotovostní linka 0451, můžete nám věřit. No. Já jsem možná idiot, jo, ale když dojde na krize, většinou bych věřil vládě, než náhodným lidem, co mě říkají, že na COVID si mám vzít nějaký koní suplementy na Facebooku, jo? Takže já bych ve mně věřil. Při troše příležitosti a možnosti nejspíš by něco ututlali, jo? Ale věřím, že aspoň část úmysl je tam dobrá. Možná jsem naivní idiot. OK. Venku je malá skupina FEMA zaměstnanců, který stojí před domem souseda. Zajímalo by mě, o čem se bavějí. Berou možná známky, vzorky zeminy? A nebo hledají místo, kde rozbít tábor? Je mě trošku, mám trošku lepší pocit z toho, že někdo se snaží tohle noční můru dát dokupy. OK? Člena teenagerů jsou na místě spálený. Zdá se, že tady leželi celý den. Dva pohotovostní pracovníci stojí vedle těl a píšou něco na zem. Je dobře, že jsou ti, kteří můžou těla dát pryč, který je můžou uklidit. Je děsivý si představit, jaký výpuky nemocí by se tady mohly z těch hnících těl objevit, kdyby jsme je nedostali z ulic. OK. Víte, co mě vždycky přišlo extrémně cool? Kde to je? Tohlensto. Vždycky, když to vidíte v těch hororových, apokalyptických filmech a tak, kde máte ty domy a je to naznačený, kdy tam přišli, jaká jednotka to zkontrolovala, kolik nakažených tam našli, kolik přeživších otáhli. Vždycky to přichází v blbou chvíli, jo, očividně, protože to znamená, že se stala nějaká tragédie. Ale ty značky jsou extrémně stylový. Venku je skupina ozbrojených vojáků. Zjevně jsou malá skupina, kterou jsem poslali z města, aby poskytli bezpečnost pro EC? Slyšíš jenom nějaký fráze, který tam mezi sebou povídají o bledém muži s odhaleným torzem. Možná chtějí najít toho děsivého cizince? Připadáš si uleveně, když víš, že tam jsou lidi, kteří jsou připraveni se postarat o nebezpečného hosta na ulicích. Jo? Co kdyby se postarali o tohle hosta? Ale kdo seš? Ha, jak to jde? Je všechno v pořádku? Ale, kamaráde, proč ignoruješ moji otázku? Poslouchej, jsi doma sám? Jsem jenom zvědavý, jenom někomu čtu jeho předpověď štěstí. Jenom některým slibuju spásu a některý odrazuju. Mám tady ostatní lidi, kteří se mě tady ukryvají. Jedna z nich nemá hlavu, ale pořád to je člověk, ne zrovna živej, ale i tak tady nejsem sám. Dneska máš štěstí. Slyším, jak někdo si šeptá v tvých místnostech, ale kdo ví, co se stane zítra. OK. Tak jo. Naprosto normální interakce, nemám pravdu? Hej, můžu si... Já jsem myslel nejdřív, že to je batoh. On to je gauner. Hej, můžu si u tebe odpočinout. Odkud přicházíš? Ale já už se ani nepamatuju a mě to úplně jedno. Jsem hodně unavený, takže rád bych si odpočinul. Nebo tady normálně skolapsuju unavou. To tvůj parťák je... Potřebuje tvůj kamarád pomoc? Už ne, když jí potřeboval, nikdo mu nepomohl. Teď je mrtvej. Byl by živej, kdyby to někomu nebylo prle. OK, pojď dovnitř. Nemyslím, že se zdržím dlouho, jenom si potřebuju odpočnout. Proč ne? Fair. Jo,
Sus? Sus? A vidíš, co se tam venku děje, to mě poser. No to už vidíš, co se tam venku děje, to mě poser. Jak to jde, jak se to valí tady? Okej. Okay. Hele, řekni mi, co si myslíš, že se venku děje. Tož nové příležitosti, kurva, nevidíš? Jsi slepý? Všichni držkují, všude utíkají a držkují dále a dále, ale teď můžeš robit věci od srdca, to je vše. Měli bysme být šťastní, zkrátka. Proč tady seš? Proč jsi přišel za mnou? Hele, protože ty už v tomhle biznisu to valíš. Shromažduješ tajíc lidí, něco tu děláš, dělou se tu věci, uděláme z tohohle oslavu živ... Kde je moje Sayaka Murata, ložnice? Uděláme z tohle celebraci života. Tvoje zuby jsou děsivě... Víš co? Vypadáš jako úchyl. Tvoje zuby jsou děsivě bílý. Tvoje hlava neladí s tvou kůží. Ale tohle je tady ten největší hřích, jo? Pane. Jsi idiot, ale to je jedno. Jsi žňou prdele, čupko. Vole, OK. Jdu k tvým, valím k tvým sousedům. Tož sam měj. OK? POV, jste chlápek, co vlítnul do DMs na Messengeru nějaký slečně. Ty seš tak sexy, ty seš taková kočka, ty seš tak sexy. Chceš sex? Ona odepíše ne. A ty seš taková ošklivá čupka, stejně bych tě nikdy nechtěl. Dělal jsem se jenom sebe legraci, seš tlustá, seš hnusná, seš stará, nemáš prachy, nemáš psa. Jo. Okay. Můžeme jít spát. Potřebuju prokecnout naše nový... Okay? Potřebuju prokecnout naše nový sousedy. A případně vytáhnout moju kozlicu na ně. V noci je takový ticho. Hele, můžu dovnitř. Upřímně, jestli jo, tak to bude trapný, protože budeme mít dva lidi s podobným hlasem, ale on je starý dědek, jak jako mám dabovat? Ledoval, hledáš tady něco? A proč by ses to myslel? Ne, hledám něco, ale hledám to samý, co všichni hledají. Bezpečí a způsob, jak zabít nudu. A vy jste tady v noci tak tichý a já jsem si nemyslel, že tady někdo spí. Takže mě napadlo, že se půjdu podívat, jestli můžu jít dovnitř, ale bylo zamčeno. Chtěl jsem zaklepat a než jsem se rozhodl, že ty dveře rozbiju. Kdo seš? Jsem cestující doktor. Nemocnice jsou chaotický. Nedoporučuju do nich jít. Operoval jsem lidi, jsem chirurg. Nebylo dost financování v naší nemocnici. Tak jsem dělal spoustu práci, které mě typicky nenáleží. Teďka pomáhám, komu můžu. OK. Gej, doufám, že můžu někomu pomoct. OK, zasranej doktor Zor. Zraný Berg doktor. OK. Spinkáme? Ještě nespinkáme, jo? OK. Půjde ještě máme uchazeče, jo? Zdá se, že dneska už nikdo nepřijde. OK. Tak dobrou noc, bando. Šest energie. Dobré ráno, drazí diváci, tohle jsou hraní zprávy. Neústupná FEMA a její zaměstnanci organizovali karanténní zóny. Kdokoliv, kdo prokáže známky toho, že bys mohl být návštěvníkem, je tam poslán. Někteří lidi vyjadřují obavy, že identita návštěvníků zůstává neznámá, ale FEMA je ujišťuje, že pouze zdraví nebo pouze nemocní jedinci, že se pouze jedná o nemocné jedince, kteří potřebují pomoc. Dodatečné, FEMA identifikovala nový indikátor návštěvnictví. Jsou to zarudlé oči. Tato informace byla objevena skrz experimenty se zadrženými hosty. Dle FEMA a jejich expertů, toto podráždění je způsobeno vystavením se světlému slunci. Prosím, zůstaňte na pozoru, buďte v klidu a během dne neopouštějte své domovy. Teď přejdeme k dalším zprávám. OK, teď přejdeme... OK, aspoň jsme udělali pořádek. Jo, chtěl jsi něco? Hele, potřebuji tě zkontrolovat, OK? Ukaž mě oči. Každý den je surreálnější a surreálnější.
Co když jsem špatně spal? Nebo brečel? Tohle nedává smysl. Už nevím, jak to všechno funguje. Co když máš jeden z těch signálů, anebo víc? Pape, teďka budu dneska návštěvník. Budu brečet totiž a budu vzpomínat na míru milovný doby. Víš co? Ty jsi extrémně based a mrzí mě, že to takhle musí být. A doufám, že zažijeme lepší časy, ale aktuálně to tak není, brachu, jo? Mimochodem, kde je do hajzlu doktůrek? OK? OK? Hele, potřebuju tě zkontrolovat. Ukaž mě zuby. Díky, mý zuby jsou v pořádku, hochu. A ty myslíš jako, že by to mohla být známka návštěvnictví? Jasně, podívej se. To jsou bílí, ale je to doktor. On je to zbohatlík, on si může dovolit zubní kartáčky. Perličky, he? Kamarád mě nase... Nebo to jsou falešňáky. Kamarád mě zařídil zadarmo. A já jsem na něm nějakou dobu zpátky operoval. Zajímalo by mě, kde je teď. Okej. Okay. Pokud chceš, může spravit i tvé zuby. Zadarmo, protože jsi mě pomohl. Až teda tahle volovina s tím sluncem přejde. Okej. Okej. Potřebuji tě zkontrolovat. Ukaž mě pracky. Operoval jsem těmahle lidma rukama na mnoho lidech. Mohl bych ti říct mnoho příběhů, ale možná jindy. Podívej se. Okej. Okay. Snažím se je držet v pořádku, abych se neflákal. Kdo ví, co může přinést zítřek. Okej. Okay. Jenom pro jistotu, ukaž mě oči. A nejsem si jistý, jestli se všimnul, ale mám polikory. Co to znamená? Měl bych tě odprásknout na místě, mutante. Myslím, že člověk by si myslel, že mít dvě čočky v jednom oku by bylo jako vhodný, ale je to k ničemu. Okej. Okay. Já jsem viděl v obrázek, okej. Okay. Byla to osličí hlava naložená v nějakém mláku na nějaký univerzitě. Protože... Matka toho oslíka snědla nějakou bylinu, která způsobuje genetický mutace v potomcích. A ten oslík byl kyklop, OK? Měl jenom jedno oko uprostřed čela, ale měl v něm obě čočky. To je tak hnusný obraz. Ono ani, když se na to podíváte, tak to není nic grafického, jo? Ale jenom se na to dívá, tak si vidíte, že něco není v pořádku a je to... Lidi, co nejsou jako ostatní lidi, by měli být zastřeleni, nemám pravdu? Hele, bratře, eugenika. Eugenika, kdyby nebylo tak ošklivý slovo, který znamená absolutně hrozivý věci, tak by to bylo pěkný jméno. Potřebuju se odpočinout. Ale to je hezký, já tě potřebuji zkontrolovat. Ukaž mě zuby. Cože? OK. Všechno? Můžu si tady odpočinout? Je? Potřebuji tě zkontrolovat ruce. Moje ruce jsou unavený s tím, že jsem tahal toho, který ho odmítl zachránit. OK. Za mě vůbec vzpomněm, proč ho mě půjde, pokud si střílet, prostě střílet, já už na to nemám sílu. Ne, já se omlouvám, jenom jsem strašně unavený. OK? Unavený? Unavená? Já ani nevím. Hele, co způsobuje kataklizmus? Ty vole, mě je úplně ukradený, proč se děje kataklizmus. Všechno mě tak strašně unavuje. Unavuje mě tohle zatracený slunce. Tyhle zasraný návštěvníci, kdy tohle nekonečný peklo konečně skončí. Nekoneční věci většinou nekončej. Ať nás to klidně spálí na popel. Kéž by to už všechno skončilo, je mně jedno jak, ale ať už je konec. Protože tady vypadá jako slečna, ale když se s ním bavíme, tak to vypadá jako chlapík. Okej, okay. Tak dobrou noc. Okej. Okay. Doufám, že na konci vám dají nějakou statistiku a řeknou vám, kolik bylo návštěvníků a kolik ne. Sousedův dům, který byl nedávno namalovaný na bílo, je úplně až na popel spálený a teď je úplně začerněný. Zdá se, že oheň nedávno uhasl. Toho někdo podpálil na schvál? Co se stalo sousedovi s rodině? A přežil někdo? Proč spálili ten dům? Tvá hlava je plná úzkostlivých myšlenek a pocitů nepochopení a bezmoci. Pochopitelný. Extrémně, extrémně pochopitelný.
Děsivej, bledej chlapík stojí na silnici a usmívá se. V ruce drží něčí uřízlou hlavu, která drží helmu. Je to hlava vojáka, která na sobě má úšklep hrůzy. A aktuálně si připadáš velmi nepříjemně s tím, co vidíš. Pochopitelný. OK. Těla. Já jsem přeskočil jednu lineu, že jo? Vojáci nejspíš mrtví a jejich těla jsou roztahaný po celé silnici a jednomu z těch těl chybí hlava. Toho ten děsivej, bledej chlapík, zda je ten děsivý bledej chlapík pozabíjel, hrozí tě, tady ten výjev brutality a připadáš si v nebezpečí. Pochopitelný. Opět, všechno, co tady čtu, je extrémně pochopitelný. Jsem z jednotky FEMA, jsme tady, aby jsme vám pomohli. Jak ti můžu důvěřovat? Musel jste vidět zprávy, my v nich jsme. Taky ti můžu ukázat moji identifikaci. A proč na sobě máš atom bordel? Dostaneme ho taky. Není žádný důvod, proč jste se měl obávat. Ten oblek je jenom pro případ, že na nás zasvítí slunce. Civilové ho nepotřebujou, jen zůstaňte doma. My se o vás postaráme. Co bude dál? Od vás vezmeme jednoho člověka, brzo vám ho vrátím, je to na průzkum. Možná jste byl vystavený solární radiaci a tak my to na jednom z vašich lidí změříme. Může to být kdokoliv. A co dál? Jenom počkáte. Buď to vás evakuujeme z nebezpečné oblasti, anebo vám toho člověka vrátíme. Instrukce vám vydáme tak či onak. Teď od vás beru toho člověka. Půjdeme. S Bohem. OK. Doktůrek neměl moc na výběr, koukám. Jo? Čeče, viděl jste to? Co za společnost je tohle? Ty bestie kolem nás jsou odhalený? Konečně, nikdo nic nepřestírá. Vy jste jedna z těch bestií? Všichni jsme jedna ta stejná bestie. Pokud to budete dost dlouho zapírat, sežeru vás zaživa, nebudou zbývat žádné kosti. Nejnovější rozkaz je, že kdokoliv, nebo nový řád praví, že kdokoliv je nejsilnější, ten má pravdu. A kdokoliv říká, že není jeden z těchto lidí, bude zítra mrtvý. Mezi kolika domácnostma se sprohodil? Dlouho už jsem nikde nebyl, ale všude vidím chaos. Strach zaslepuje lidi před tolika věcmi. Pořád tu máte jistý řád, to je zajímavé. Byl bych rád, kdyby vám to tak zůstalo. Jen pojď. Inteligentní rozhodnutí. Síla teď vládne ve vašem životě a buď to ji přejmete, anebo se očitnete ve šlamastice. Nejnormálnější člověk be like. Okay? Nevím, jestli pod každým musím dělat pár kručků, aby se to aktivovalo, ale dobře. Putně. Hele, hysterčíš? Já nevím, co dělat. Tak zabít! Táta! Nepoznal jsem ji, ano. Kdo ti tohle udělal? Napij se vody! Měli jsme návštěvníky, seděli u nás doma. Táta jim něco říkal a pak ho zabili. Náš dům hoří. OK, pojď. Můžeš mě pomoct, já se bojím, OK? Nevím, jak je všechny stihneme prokecnout, ale dobře. Já odsaď nejsem. Moc se dlouho na jednom místě nedržím. Nemůžu se jako už poflakovat. Já to jsem moc starý. A co tady pohledáváš? Ve městě? Jen se chci odpočinout. Tohle zatracený slunce. Tyhle návštěvníci se začali všude vynořovat. Všude lezou. A já ti povídám. Potřebujeme je vyčichat. Snažíš se na nás ušít boudu. Ty chceš, abych zabil návštěvníky? Ne, neděláš to na to sami. Nebo jenom říkáš ksá. Nejseš sám takhle blbej, žena. Vykopneš je, ale zítra tě roztrhám na cocky. Ani si nespomeneš na svý vlastní jméno, chápeš? Musíš být s ním opatrnej, táto. OK, tak pojď. Viděl jsem, že nejsi bábovka. Jsi pravej chlap. Myslíš si to s těmahle
návštěvníkama rozdáme. Ani na míli se k nám nepřiblížej. Okay. Kolik lidí ještě dneska vezmeme? Někdo doma? Kdo seš? Já jsem dělá několik bloků odsaď. Kdybychom evakuovali z našeho domova těma ve žlutých oblecích, ale oni nás někam jako nevzali. Neposkytli nám místo, kde vzít, kam máme jít, co máme dělat. Když všichni zjistil, kam jít, tak já se snažím zachránit sama sebe. Kolik vás zbývá? Já ti říkám, celý bývák. Někteří neodešli sami, ti v těch žlutých hadrech je vzali a vypadalo to, jako že je vzali jako na průzkum. Připadalo mě, jako kdybych popadli polovinu. Ty ostatní ani jak nehonili. A to je ti, no musím nějak přezít. OK. Ša. Neotevírej dveře těm ve žlutých hadrech. Vlastně neotevírej nikomu. Já si přinesu svý lidi a pomůžu ti zachránit sám sebe. OK. Nebylo to osobní, jenom máme spoustu lidí a máme spoustu lidí, který je potřeba prověřit, OK? A ideálně nebejt zavražděný během noci. Dobré ráno, drazí diváci, tohle jsou ranní zprávy. FEMA dále identifikuje nové náznaky návštěvnictví. Dle jejich dat pokusy o fotografování návštěvníků budou vědět potom jisté artefakty a rozmazání na fotografiích. Tento efekt může být observován pouze filmovými foťáky. Na neštěstí z těchto důvodů důvody tohoto fenoménu ještě nebyly rozeznány. FEMA ale urguje občany, aby použili této nové informace k identifikování návštěvníků. Zůstaňte prosím na pozoru a neopouštějte během dne svůj dům, okej? Takže... Okej? Tohle místnost nikdo nemá rád? Okej? Chlape. A mě je oči otevřený. Ten návštěvník by mohl být kdokoliv z nás. Okej. Potřebuji tě zkontrolovat. Co chceš zkontrolovat? Foto. Já se nerad fotím. Ten záblesk mě připomínal vždycky bouřku. Panika jsem z toho. Ne, ty to nechápeš. Já to fotit nebudu. OK, já tě vyslechnu. Já to jako nemám rád, ty fotky. Ty různý záblesky, ty zvuky. Brrr. Ne, nemám zájem. OK, takže, chlape. Okamžitě mě ukáž oči? Víš, jednou jsem měl barvu v očích. Teď tenhle život mě dává jenom šedý oče. OK, trošku ti to teče, ale to je relativně normální. Já všechny ale dostanu rozervuje nacocky mýma rokama. A potom budeme žít zase v míru. Ne. Když už mluvíš o těch rukou, ukáž. OK, je na to. OK. Samozřejmě, že moje ruce budou špinavý, tak jdu v noci, abych tyhle ďábly vykopal. Byli špinavý? Byli špinavý. Abych tyhle ďábly vykopal. Je lehčí je tak zabít. Doporučuji ti udělat to samý. Okej, chlape, ty mě to komplikuješ. Okej? Ukaž mě zuby. Dobře. Parchandiren. Okej, oči vypadaly relativně dobře, ale všechno to ostatní bylo pod... Kdyby si nechal udělat fotku, tak jsme mohli vidět. Já chci maminko. Hele, to je hezký, dostaneš fotku. Já nemám rád fotky, ukážeš mě fotku pozdějc? Fotka je mírně rozmazaná. Dívka k tobě přiběhla, aniž by čekala na vyfocení. Protože se hejbala. Nelíbila se mě to, prosím, nechtěj po mně, abych se fotila. Je? To zní jako rozumný vysvětlení. OK, mám pocit, že Ernest nebo kdo byl rozřezán na cucky? OK. Máš pro mě otázku? OK, potřebuji tě zkontrolovat, fotka. Nerad se fotím. Pokud ty fotky neskončej v odpaďáku, budu muset začít jednat. Rozumíš? OK. OK. Fotka je v pohodě, ale on ti ji vyrve z ruky.
Dej mi, já je vyhodím sám. Okay, takovýmhle ciferníkem se nedivím. OK, když jsme u toho. Tři energie, OK. Ukaž mě oči. Protože tohle, OK. Míra vysvětlitelnosti, OK. Nejvysvětlitelnější. Míň vysvětlitelný. Ještě míň vysvětlitelný. Téměř nevysvětlitelný. Takže tohle je podle mě pořadí, ve kterém bychom vždycky měli jít, jo? Ukaž mě oči. A hledáš ve mně cizince? Mám, nebojí se, že v mých očích uvidíš svůj vlastní odraz. OK. Aha, ne, každý dokáže vystát můj zrak. OK, to se zdá být v pohodě. Hele, malička. ignoruj. Já chci maminku. Máš tady strejda s ustřelenou hlavu, ti nestačí? Hele, ukaž mě oči. Můžeš se mi podívat do oka? Uvidíš všechno, na co tam myslím? Budu teda opatrná, neboj se. OK. Proč jsi takhle podívat? Já chci pít. OK. Když už jsme u toho, ti nevěřím, OK? Dítě by mělo mít bílý zuby. Nežilo dost dlouho na to, aby se skurvilo, OK? Ukaž mě ale pracky. Jenže děcka jsou pořád v pískovišti a dělají tam kraviny a nabudávají se na injekce od feťáků. OK. Tohle vypadá v pořádku. OK. Nevzal jsem fotku mýho oblíbeného chlapíka, uchyláka, co jsme vzali jako prvního, takže doufám, že ta fotka není to, co by ho prozradilo, ale dejme tomu. OK. Jo, čeče? Je tam mrtvola, která věsí, zavěšená na lampu a má ceduly kolem krku. Píše se na ní, že návštěvníci nejsou vítáni. Vypadá to jako, že si někdo toho nebožáka spletl za návštěvníka a zlinčovali ho. Myšlenka na násilí, který obklopuje kdysi poklidný a mírný městečko, tě lomí srdce. A toužíš po klidnějších dobách. Ale to, že tady to okno, jako ty žaluzie nejsou šmrnclí, se mě úplně nelíbí. Vidíš bodák, na kterým je hlava s helmou, nebo lebka s helmou. Na lebce jsou kusy černě spálený kůže a zuby vypadají, jako že je někdo vytrhnul. Hlava tam byla celý den. Tohle vypadá jako výhruška. Určitě tady nechal ten bledej šmírák. OK? Díváš se na sousedův dům, zbývá po něm jenom silueta. Jseš devastovaný tím, co vidíš. Ještě víc tě znepokuje, že si uvědomuje, že to nejsou ti zlí hosti, kteří to mají za vinu, ale lidi, kteří trpějí paranoji. Plní tě to úzkosti. Musím říct, že pocity a reakce našeho protagonisty jsou extrémně pochopitelný. Extrémně pochopitelný a extrémně chápu. A my jsme tady s Fema týmem, potřebujeme prohlídnout vaše sousedství. Ten chlápek, kterýho jste si vzali, vám nestačí. My jsme si někoho vzali? Jo, to. Ta průzkumná procedura je vyčerpávající. Váš člověk je aktuálně v rehabilitaci. Až si odpočine, přineseme ho zpátky. Proč vám jeden nestačil? Vzorek je příliš malý. Šéf říkal, že nejdřív máme vzít jednoho, ale teď už chápeme, že bych potřebujeme víc. Tak jsme zase přišli. Nemám zájem. Ty to nechápete. My jsme vám nedali na výběr, my jenom děláme svoji práci. Nemůžete říct ne. Uděláme, co potřebujeme a odejdeme. OK. Co si myslíš o tam v tom obleku? Hele, čeče, nevím, jaký mám pocit z něj, nevím, jaký mám pocit z tebe. A co na to můžeš nevědět? Ale mě to je vlastně ukradený. Hele, já jsem trošku zaneprázněný, můžeš přijít pozdějc? Jasně, rozumím, přijdu pozdějc. Jenom řekni, jsi v domě sám? Ne, mám tady jiný lidi. Připravuješ se? Víš, na co se připravuješ? Jsou poslední dny? Nebo oni ti to snad neřekli? Psi velej světu a jenom psi tady zůstanou. Příjemný pobyt. OK. Jo? Psi jo. OK. Z nich udělám hot dogy, OK? Ale to, co následuje, je šílené tajemství. Jak jsi celou tuhle dobu dokázal přežít? To není ten problém, o kterých bys měl starat, ale díky. A protože jsi
tak necítíš, tak ledovce se brzo roztajou, mamma mia. Vypadá to jako, že ptáci budou pršet z nebes. Co se vůbec znamená? To mě pověz ty. Ojojoj, Giuseppe, tohle má být konec. A nebo ještě ucítíme výstřelnýho prachu, už nevidím ani za svůj vlastní nos. Nejspíš není na co čekat. Ostatní lidi, proč to potřebuješ vědět? Ať už jsme se podívali na ostatní sebe víc, nemáme nic jiného než karikatury. He, chlápek má jistý divný vibes, ne že ne? He? Zdáš se, že dneska nikdo nepřijde. To je divný, protože jsem slyšel klepání. Já jenom čekám, až jednou bude něco v těch zatracených místnostech. Už není bezpečný žít na povrchu země. Zabarikáduješ všechny okna a dveře. Po schůzi s tvými obyvateli se zrozhodl, že už ven do venkovního světa nepůjdeš. Bezmocně se modlí, že jednoho dne tohle všechno bude u konce, pokud tahle noční můra někdy skončí. Při nejmenším aspoň můžeš vědět, že pod tvojí střechou jsou jen lidé. Ok, Olgo, Nikito. Tady někdo válí, co? Aha, jsme neviděli ani jedno, očko. Ok, takže dobrý ending. Chápu to správně, že tady ta finální zpráva nám řekla, že pod naší střechou jsou jenom lidé. By mě zajímalo, kdo člověk nebyl. Rozhodně si myslím, že ten chlapek, co mluvil takhle, kterýmu jsem ustřelil tu hlavu vedle té holčičky, ten nebyl člověk. Upřímně to, že holčička nezareagovala na to, že vedle ní chlapík měl ustřelenou palici, bylo trošku podezřelý, ale dejme tomu. Extrémně cool hra. A favorit letošního Straže října a není to ani zdaleka blízko. Parádní počin, vyšlistuju plnou verze. Branko, děkuji za pozornost, tohle bylo úžasný. Doufujeme, že Straši říjen bude pokračovat stejně takhle kvalitně. Mějte se, bá.